pravděpodobně nemá rád 4chan. Corbus sledoval své tvrdé ohambí, které bylo schované. A do prdele, Lukáši, počkej, moment, znamená to, to co to znamená? Chápu to správně, Lukáši? Jasně, holčička je tady. Oh, boys! Last Game Blitz je! Oj co, a je to holka, no tak ovšem, Lukáši, velká gratulace, Blitz má na světě dalšího potomka. Luky, ale pozor! Ještě jeden a budeš potřebovat už i druhou ruku na jejich počítání. Jako uvědomuješ si to, tu zodpovědnost, že už to nebude, už jako to bude takhle, jo? Rozumíš mi? Každopádně, Lukáši, díky moc za absolutně gigantický, šílený dono 20 000 korun, šílenče. No tak v sobotu budeme zapíjet dítě. Naposledy, dámy a páni, jsme zapíjeli dítě. Když jsem měl narozky 2020 a zapíjeli jsme Metlovo dítě. A Metla se zřídil tak, že Radovanovi zrujnoval v jistém incidentu skřínku. Takže očekávám tuhle tu laťku, že jako s Lukášem snad nepřeskočíme, ale překonáme ji zase jinačíma způsobama. Lukáši, ale gratuluju k novému přírůstku do skutku široké rodiny pro muže s velkým srdíčkem. Doufám, že všechno bude v pohodě, že nebude žádný komplikace, že to je zdravá. O to, aby byla zdravá, se postaráme v sobotu, to je jasný, že jo.